Po 3,5 letech je to konečně tady, nad řekou se táhla mlha, já z toho začínám mít husí kudy. Po pár minutách přichází druhý vlk. To bylo tak neuvěřitelná situace a najednou Richard na mě, něco sem jde. Říkám, přímo k nám jde ten vlk, buď připravený, vůbec jako nevím, co se stane. Kaš, jede to? Počkej. Jo, jede to. OK, kamera, akce, klapka. Jedem, zdravím vás přátelé, tady u mě na Hero Hero a zároveň vám děkuju, že odebíráte můj kanál a tím mě podporujete na mé wildlife cestě. Pár týdnů zpátky bylo vyhlášení Czech Nature Photo 2024 a já jsem tam dostal 2 ceny. Takže já bych se chtěl poděkovat porotě. Jsem rád, že tuhle tu dřinu ocenila, protože za tohle s tou fotkou jsem si šel 3,5 roku. První cenu jsem dostal, druhé místo za tuhle fotku, je to z kategorie Příroda v Praze. A první místo v mé oblíbené kategorii Savci dostala tahle má fotka. A právě o téhle fotce bych vám chtěl dneska povědět, jak jsem k ní došel, vlastně jak dlouho mi to trvalo ji vyfotit, jak jsem ji fotil, jaký to bylo, když tam ty vlci byly. A vlastně bych vám rád řekl celý příběh téhletý fotce. Dáme ji takhle pěkně na výstavu. Takže, jak to všechno začalo? Já jsem si dal, už je to 4 roky zpátky, jsem si dal takovej cíl, měl jsem sen, chtěl bych nafotit, hlavně vidět vlky v divoké přírodě. Vůbec jsem netušil, jak dlouhá cesta mě čeká a trvalo to 3,5 roku. Každopádně v rychlosti o focení divokých vlků mi teďka běží výstava v kavárně Co hledá jméno. Ta výstava se jmenuje Za vlčím pohledem a vlastně je to takový průřez mé práce od doby, kdy jsem chtěl začít fotit vlky, až po dobu, po ten čas, kdy se mi ty vlci podařilo vyfotit. A doporučuji, určitě doporučuji tuhletu výstavu navštívit. Jestli chcete, můžeme se domluvit, klidně tam za vámi přijdu a udělám vám komentovanou prohlídku, pokud jste nebyli na vernisáži. Tak a teďka k těm fotkám. Já jsem si 4 roky zpátky dal takovej cíl, byl to sen, že by jsem chtěl vidět, vyfotit vlky v divoké přírodě. Vlastně tenhle ten cíl mi ukázal, jak nádhernou přírodu kolem sebe máme a díky tomu jsem začal fotit i další zvířata a vlastně tomu wildlifeu jsem se začal věnovat. Když to všechno přeskočím, protože to je opravdu dlouhá cesta, mi můj kamarád David Němeček zavolal, jestli by se nechtěl s nima odjet do Bieszczad, na polsko-ukrajinské hranice, je to vlastně polský národní park Bieszczady, a že jedou zkusit nafotit medvědy. Já jsem člověk, který nikdy neřekne ne, já jsem pro každou srandu, takže jsem okamžitě řekl ano, jedu. A vlastně vyrazili jsme tam, bylo to, já tuším, že to bylo jaro 2022. Já jsem vůbec netušil, že by tam bylo i možné vyfotit vlky. Každopádně přijeli jsme tam, tenhle ten výlet byl perfektní, mně se tam podařilo vyfotit medvěda, jak přechází řeku a byl jsem z toho nesmírně rád, protože to bylo moje první setkání s medvědem v takovýhle blízkosti, ve volné přírodě. A ještě k tomu jsem tam zrovna v tu chvíli byl sám, protože kluci byli fotit někde jinde a mě to nedalo. Já jsem prostě chtěl vyfotit toho medvěda v té řece. Řekl jsem si, že radši odjedu bez fotky, než že by mi měla utíct ale ta fotka, o který jsem vlastně ani nevěděl, že přijde. Každopádně, takže z výletu jsem vlastně přijel s fotkou medvěda a to jsem si řekl, hele, ty Bieszczady, ty mě opravdu baví. Já bych se jim chtěl trošku jako pověnovat a dali jsme si tam další výlet o půl roku později na podzim. Možná to nebylo úplných půl roku, každopádně bylo to na podzim. V tu dobu se urodilo hodně jablek, hodně bukvic a bylo prostě v lesích, bylo ohromné množství potravy pro zvířata, jak pro vysokou, tak zároveň i pro medvědy. A vlastně my jsme strávili 3-4 dny u řeky v Bieszczadech a neviděli jsme vůbec nic, viděli jsme jednoho jelena v dálce. Ono to je tak, že když se urodí hodně potravy pro vlastně kořist vlčí nebo i medvědí, tak ty šelmy
jdou vlastně za tou kořistí, za tou vysokou, nebo třeba i za těma zubrama. A tím pádem oni úplně moc nemají potřebu chodit a hledat vlastně jako tu potravu někde jinde, protože ví v vozovkách, kde by ta potrava mohla být. Takže vlastně tenhle ten výlet na podzim byl pro nás neúspěšný, ale mě to nedalo, já jsem nechtěl odpočívat, když jsme tam byli a vyrazili jsme, nebo jinak ještě, tam to vlastně chodí tak, respektive všude, kam já přijedu, to chodí tak, všude, kam, jako kam se jezdí fotit, to chodí tak, ne kam já přijedu. Tak vlastně já vždycky ráno jdu fotit, to znamená, že ráno před svítáním už jsem na místě ve tmě a snažím se tam být třeba 4 hodiny čekat. Následně se vlastně vrátím do auta, dám si snídaní, dám si nějakou sváču a pak mi to prostě nedá, když už jsem na tom místě, tak jdu chodit a hledat, jdu hledat pobytový znaky. A vlastně a třeba 3, 4, 5 hodin se chodí a hledá se, pak se zase přijde k autu, dá se nějaký snack nebo na ubytování, já většinou spím v autě, když takhle jedu fotit wildlife, dá se nějaký snack a vlastně jde se na to odpolední večerní focení. No a takhle to vlastně probíhalo i na ten podzim. My jsme ráno šli fotit, pak jsme se vrátili k autu, dali jsme si sváču a šli jsme chodit a hledat nějaký pobytový znaky. Žádný pobytový znaky jsme nenašli, bohužel, ale našli jsme jedno takové místo, který mi jako obrovsky začalo dávat smysl. Začalo mi dávat smysl v tom, že to místo bylo, bylo to místo u řeky, ale bylo daleko od silnice, od asfaltové cesty v lese a bylo daleko, vlastně tam nevedla žádná turistická cesta. Turistická cesta vedla na druhém břehu řeky, ale jako opravdu daleko v kopcích. Takže jsem si řekl, že tam ty zvířata by mohly mít opravdu klid a v tu dobu na podzim tam bylo obrovské množství zubřích stop. Jsem si řekl, tyvado, to místo je dobrý, sem se chci vrátit, zkusím to na jaře. Tak a teďka přichází rok 2023, jaro, pozdní jaro. Vlastně květen, červen, nevím úplně přesně, jak to je tam, tak začíná medvědí říje, což je poměrně dobrý tam vyrazit na jakoukoliv lokalitu, kde se nachází medvědi, protože vlastně ten pohyb medvědů je tam jako enormní, obrovský. No, ale já jsem to nějakým způsobem nestíhal a vyrazil jsem tam vlastně až po té medvědí říji. A vzal jsem sebou kamaráda Richarda. Říkám mu, hele Ríšo, pojďme tam, je pěkný počasí, aspoň ti to tam ukážu a užijem si perfektních pár dní. Jeli jsme tam na 5 dní. Takže jsme tam vyrazili. A pár kámošů mi říkalo, hele, to tam nemá smysl jezdit, to už tam jedeš pozdě a nejspíš se ti tam nic nepovede. Ale já jsem takovej tvrdohlavý a já když si něco jako nastavím v té hlavě, tak si řeknu, hele, jedu. Z domova nic nevyfotím, větší pravděpodobnost nějaké fotky je být v terénu. Takže my jsme tam vlastně přijeli a plán byl takovej, že říkám, hele, tady kousek od silnice, kousek od toho, kde se dá zaparkovat auto, tak je místo, kde jsem vlastně rok zpátky vyfotil toho medvěda. Jak jsem tam byl sám, tak jsem si říkal, pojďme, vyrazíme, z Prahy vyrazíme brzy ráno, v 5 hodin, v 5.30 jsme vyráželi z Prahy ráno, aby jsme stihli ještě třeba v 5 hodin večer si jít sednout k řece a čekat, jo, aby jsme ten čas vlastně využili naplno. No a my jsme vlastně došli k té řece, sedli jsme si, sedíme tam asi 2 hodiny a já jsem si sedl na stejné místo, kde jsem seděl rok předtím. No a asi po 2 hodinách najednou se objevil medvěd v řece a nechci říkat bohužel, protože samozřejmě vždycky takovýhle okamžik je velké štěstí. Takže vlastně to bylo krásný, to bylo nádherný. Ten medvěd se vlastně vynořil takhle, jako vešel do té řeky, pěkně se poohlídl a pomalu krosnul celou řeku na druhou stranu. No jo, jenomže já jsem si v tu chvíli uvědomil, že mám stejné fotky, úplně stejné fotky, jako jsem měl rok předtím. OK, bylo tam trošku jiné světlo, my jsme měli zataženo, myslím si, že bylo i po dešti. Vlastně ten medvěd byl totálně mokrý, bylo po dešti. A rok předtím jsem vlastně měl takový jako poslední paprsky ze zapadajícího sluníčka. A říkám, hele Ríšo,
Musíme změnit plán, já mám stejné fotky, nemá smysl na tomhle místě být voden díl, což jsme plánovali takhle. A pojďme se přesunout na to místo, které já jsem našel na podzim, který mi dává smysl o den dřív. To znamená vlastně jakoby následný ráno. OK, v noci jsme vlastně objeli Národní park a zaparkovali jsme auto na takovém místě, který mám vyzkoušený, a ráno ve 4 hodiny, možná i dřív, ono už je dost brzy světlo, jsme se vydali na to místo. Co vám budu povídat? Cesta na tohle místo je zatím nejstrašidelnější cesta, kterou jsem kdy šel ve volné přírodě. Vy víte, že tam ty medvědi žijou, vy víte, že tam žijou vlci, a víte, že není vůbec dobrý takovýhle šelmy překvapit. Jo. A teď se potřebujete dostat na to místo, které je poměrně daleko, tak se na to místo potřebujete dostat za tmy, ale abyste co nejméně zvířat vyplašili, abyste měli velkou pravděpodobnost, že tam něco přijde. Takže tahle ta cesta je vždycky pro mě taková strašidelná. Na druhou stranu víc mě straší, když nad ní přemýšlím doma, než když jsem tam na místě. Takže my jsme se vydali ráno ve 4 hodiny a jsme se vydali tohletou cestou. Ono trvá takových 30 minut na to místo. Všechno safe. Pěkně jsme došli, sedli jsme si na břeh řeky a vlastně jenom jsme přes sebe hodili maskovací plachtu. Byli jsme tam ve dvou, takže jsme si vlastně potřebovali sednout tak, aby jsme se nekřížili, protože tam fakt nevíte, odkaď vám něco přijde. No a čekáme. Jo? Ono to tak vždycky trvá, takových 10 minut, než se jako člověk postaví si kameru, než se zamaskuje, než si uvelebí a než jakoby nastane opravdu ticho. Ticho, že když budete mít dobrý vítr, tak ani na 10 metrů o vás to zvíře neví. No a to já vždycky mám rád. To já vždycky mám rád, když přijdu na to místo, mám za sebou tu cestu tím lesem strašidelným a tam si sednu, pěkně se uklidním, třeba se i převlíknu, když jsem spocený. Teď se jako připravím, všechno si nasadím, nastavím, podívám se, jestli mi nikdy nevadí nějaká tráva nebo větívka, abych větívku ohnul, trávu třeba otrhal, abych fakt měl jako čistý výhled. A najednou se ta příroda začne probouzet, jo. Tam vlastně je pěkný zvuk té vody, což je i trošku nebezpečný, protože neslyšíte moc, co za vámi chodí, že vlastně sedíte u řeky. Ale když není velký proud, tak ona není tak hlasitá. No a my jsme se teda jako zamaskovali, teď se to uklidnilo a po takových 15 minutách přichází, já z toho začínám mít husí kůži, přichází na levý straně poměrně daleko laň do vody. Říkám, OK, je tam laň, je to daleko a už bylo vidět, bylo takový šero, bylo nad řekou se táhla mlha a sluníčko ještě nevyšlo. No a jenomže po pár minutách mi říká Ríša, říká, hele, tamhle stojí medvěd. A já si říkám, medvěd? Kouknu na to. Kouknu se do foťáku. A najednou si uvědomím, že je to tady. Že po 3,5 letech je to konečně tady a já mám před objektivem divokýho vlka. Říkám, Ríšo, to není medvěd, to je vlk. To je vlk a nejspíš jde ulovit tu laň. Což je no, úplně neuvěřitelný. Totální euforie, ale totální adrenalin, protože je to jedinečná chvíle, která se už nikdy v životě nemůže naskytnout a na kterou jsem čekal 3,5 roku. Takže nechcete nic podělat, takže jsem si řekl, musím dýchat, všechno nastavený mám, nesmím dělat žádný pohyby, žádný hluk, aby si nás nevšimli, aby jsme je nevyplašili. A vlastně jsme ještě nevěděli, co nás čeká. Jak moc velký zážitek nás čeká. Takže jsme se najednou dívali, bylo to dost daleko, takže jsem si udělal takovou dokumentační fotku, laň, vlk, dobrý, atmosféra, pěkný. A měl jsem vlastně sklo Sony 200-600, takže jsem to měl nazumovaný na 600 mm a furt to bylo dost daleko, ale vyšla z toho taková pěkná jako fotka s atmosférou. A říkal jsem si, OK, hele, je to super, mám prostě nafocenýho vlka a je to perfektní. No jenomže
To, tím to teprve začínalo. Já jsem si myslel, že když se mi to někdy povede, když nafotím vlka nebo když uvidím v přírodě divokýho vlka, tak, tak ta, ten, ta, ta situace, ten okamžik bude trvat opravdu okamžik, pár sekund, než ho vyplaším nebo než on mě uvidí a zdrhne. Tady to vůbec, tady to bylo úplně jinak, než jsem si to představoval. Takže vlastně najednou jsme koukali, jak se laň rozeběhla proti vlkovi. A ten vlk tu laň začal nahánět v té vodě. Tak my jsme si říkali, sakra, co to je? To je neuvěřitelné, co se tady děje. A teďka zaběhli, vlk s laní zaběhli, máme nějaký pěkný fotky udělaný, říkal jsem si, ty vado, to bylo skvělý. No, jenomže my jsme si mysleli, že ten vlk tu laň ulovil. Jo. Já nevím, jestli to bude teďka vidět, jestli to zaostří, ale on vlastně drží, ten vlk drží v tlamě vlastně kus té laně. Jsme si mysleli. Každopádně, mysleli jsme si, že tam teda zalovil a že tam je někde, že tam je daleko, viděli jsme ho, jak tam je jako v řece pod takovým stromem a něco tam žere. My jsme říkali, ty vado, perfektní, takže vlk tam zalovil, žije tam furt, to je neuvěřitelný, co teď, jako vydáme se za ním, přiblížíme se, aby jsme měli lepší fotku. Říkal jsem, hele ne, nějaký fotky máme, pojďme čekat, co se stane. No, po pár minutách přichází druhý vlk do řeky.